Téměř 30 let po sametové revoluci se v sobotu 20. října konal na náměstí Jana Palacha v Praze happening s názvem Nová sametová revoluce. Tomu o den dříve předcházela odborná konference na téma Alternativy Evropské unie, na které se sešli zástupci Evropského parlamentu a další političtí hosté. Jiří Pejn zde představil svůj projekt s názvem Jde to i jinak. Existuje dobrá varianta pro celou Evropu, že to nemusí bolet, že se to dá celé udělat sametově, že si zachováme všechny dobré věci, které jsme doteďka v Evropské unii měli, ale budeme to mít na demokratických základech, svobodných základech, na principu dobrovolnosti a všem se nám bude v Evropě žít lépe. Na konferenci byla Evropská unie kritizována především za svoji nedemokratičnost a některými hosty přirovnávána k totalitním režimům. To, co vidíme všichni zcela jasně, je, že se v Bruselu často něco rozhodne, co je jasně proti vůli velké většiny lidí v České republice a přesto Evropská unie trvá na tom, abychom se podvolili. Tak to nám potom připadá jako diktát z Bruselu. Nenaslouchá lidem, protože se chová tak, jako kdyby my víme, co je pro vás dobré a my vám to přikážeme. Well, I don't think we're saying that the European Union is a totalitarian regime. What we're saying is that it's profoundly undemocratic and also anti-democratic, because the power resides in an unelected European Commission. Účastníci konference představili, proč občané v jejich zemích nesouhlasí se současným stavem Evropské unie a jak by na vzniklou situaci měli politici reagovat. Projekt Jde to i jinak má přitom zejména odstranit demokratický deficit. V těchto souvislostech byla také otevřena i otázka přijetí eura na místo české koruny. Jednoznačně nepřijímat, naše česká měna tak jako funguje k naší spokojenosti a Evropská měnová unie, tedy eurozóna, je stále v potížích. Potíže s eurem mají v Řecku, mají je jinde, ostatní pak musí skrze různé fondy na ně doplácet. Není důvod, abychom do eura vstupovali. Já si myslím, že euro přijímat nemusíme, že nemusíme asistovat u všech průšvihů, které se v Evropě odehrály. Dalším souvisejícím tématem byl odchod Británie z Evropské unie. Zajímalo nás, zda je možné v budoucnu očekávat také odchod dalších zemí. Když se něco nezmění, tak určitě k tomu dojde. A na druhou stranu já jsem připravil scénář, aby už nebylo potřeba dělat další 27 exitů, aby se to udělat rychleji. Na sobotním happeningu byl projekt Jde to i jinak představen veřejnosti. Současně zde mohli přítomní občané a kolendoucí podepsat petici na podporu takzvané sametové deklarace. Pan Pavel Matějka přišel na náměstí Jana Palacha podpořit tuto myšlenku a petici podepsal jako první. Někdo vždycky musí být první. Já budu podporovat každou dobrou myšlenku, která někam směřuje a má dopravdy směr a cíl zachovat naše tradice, naši historii. Proč je Evropská unie špatně? Za prvé nám lhali, lžou a neustále lžou. A posledním hřebíkem do rakve Evropské unie je podle mě azylová politika a smlouvy globálních paktů. Touto aktivitou měla odstartovat celoevropská diskuze na téma sjednocující alternativy k Evropské unii, která vytvoří prostor pro převedení dosavadní spolupráce na zcela jiné základy, bez zbytečných ztrát a to sametově.